všechny, já jsem Tomáš Seřit a vítám vás i u dalšího dílu z našeho pokračování v Pat a Mat parodie. Chtěl bych se vám strašně omluvit, že za to, že dlouho nebyly videa, já jsem tak nějak jakoby, jsem mi vůbec nechtěl, teď jsme třeba točili včera typicky ty videa dětí na táboře, nebo nějaký typický keci dětí na táboře. Něco, ale ne, nevydali jsme to vůbec. Takže bych se vám chtěl omluvit, takže dneska bych chtěl stihnout minimálně, já nevím, pár parody, nějaký videa, aby to byla jako omluva. Určitě jste si někteří mysleli, že jsem asi vymizel ze světa, nebo že jsem třeba přestal natáčet, že jsem zrušil kanál, nebo něco, že jsem třeba přišel na jiný kanál. To ne, ale pokud se vám líbí moje intro, tak nezapomeňte dát like tomuhle to videu a my se vrhneme na to. Ještě to je takový hodně po měsíci, dva měsíce zpátky jsem vydal Farming. Nebo ne, já nevím, ono se mi to nějak teď chce zobrazit, protože já jsem třeba... No, já jsem se chtěl podívat úplně na první video a to se mi nezobrazilo. Takže já to nějak vyřeším. Takže jdeme na to a dneska to máme... Dneska jsem si vybral hrnčíř. Tak jdeme na to. Tak trochu tomu přidám. Tak, jo, to bude dneska žrádlo. O, kuřátko. Počkej, na to nemůžu položit, ne? Jo, počkej, jo, pro něco. Ježiši, to je bordel. No, špinavý. Špinavý, fuj. Ježiš, fuj. Na co to má položit? No, tak já nevím, tak zkus nahoře. No, dobře, dobře. Tak. No, tady je to samý. Ty fale. No. Co s tím? No, fakt to není nic čistýho? Ne. Tak to musíme umět. Tak. No, skládám to všechno sem. Tak. A jdeme ven. Tak já teď připravím svůj stroj. Tak, napuštíme vodu. Teče, stivučička. Tak, stav to. Dobrý, tak. Necháme, že očistíme. Tak, koš to. No. Ty krasta voda byla špinavá. No, ale máme čisté nádobí. Tak to je perfektní. No, tak, já to odnesu. Tak, to sem. Tak, a jedem. A do chalupy. Bum. Aj. Ježiš, je to rozbitý. Aj, je, my jsme idioti. No, to ty. Ty za to můžeš, tak? Odhrnu. Tak, se to postavím. Tak, nevím, co budeš dělat. A je to vykopu takový čtvereček. Jedna vidlema. Tak, jeden čtverec, druhý, třetí, tak a jdeme. Jsem zvědavý, co jsem budem dělat. No hrnčířovat, ne asi. Jo, takže tak, aha. Tak, takhle jak, tak patří tak a tak. No, tak to se na tebe podívám. Tak, ježiš, to je matla. Tak, no. Ne, no, ale to vůbec tomu neodpovídá. To bych taky asi řekl. No, hodně se to máš za plácaninu. Ach, bože. No, počkej, já se hned vrátím. Jsem zase hlavý. Aha. Co? Zajímavý. Kuličku, teď to roztohle to. Tak, jak hezky, jak těstíčko. No, vykrájíme. Tak, ho vyhodíme. A já se pokusím zatím o tohle. Matlo. Tak,
Pevníme, namáhneme, tak postavíme. Ajajaj, spadlo mi to. No, musím něčím podepřít. No, už zas! Tak s tou mu tam jako hadicu. Tak, udělám z toho hada. Tak. Aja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 j
Dobrá, hodice, dobrá. No, tak to zkusíme jinak, tak už. Tak. Vidíte. A ježíš bože, co to má za hodicu? Tak, jak to hezky naskládáme. To jo, no, protože já se na to nevykašlu. Ježíš, já jsem se v tom zamotal. Tak. Tak uděláme. Jako dlouhou žalu. Tak. Aj! Jaua. Pojď sem, pojď sem. No. Počkej. Je to takhle, ne? Takhle otoč. Tak. A když jde tam nebo drž to. A teď se zatoč. A ty se tebe stáhnu. Tak. A otoč si zpátky. Ej, motá se mi hlava. A zelený hřeš. No, mám něco máme. No to je pravda, no, za šikovnej, good. Tak, no co s tím? Jo, aha. Jo, tak to jsem nevypočítal. No. Či? To je blbá příručka pro kutily. Jo, aha, takhle se to staví. Tak to jo, no už mi debilé, no jo. Tak, když to všechno naskládám na stůl, já přinesu mixer. A jak sem dáme tak šrub, nějaký třeba, na to dáme tu vůlu. Zapnem. Jej. No, máme těsto na pizzu. No, a co s tím teď? Počkej. Tak. Tak tam na tom držu, že? Ej, jaký jsi špagát. Ej, au. Tak na tohle už nehraju. Ej. Já ti ukážu, jak se to správně dělá. Jedno kolo odvozu. Kostka hlíny. Nějaké modelíny, či co. Tak, a točíme. Proč se to stalo? Jdem. No tak to se na nic neví, nevím to. Použiju ten jeho stroj. No, kašlu na teba. Tak, a můžeme pracovat. Ej, jak to nechám, nebo. Tak to vypnu, jestli to nenavnám. Tak, nahodím. A zase se to všeká. Ne, kurňa, ne. Proč se na to nevykašlu? Jsem zase dělal ten pokyn. Tak to se jdu na to podívat. Tady ještě bude pouštět písničky. Co? Tak, takhle, hezký. Hustý. Začnu mít to. To jo. Tak, ucho. A hotovo. Tak, šup. A jedem, pane. Poslušte si. No dobře. Tak, máme to. A je to. A jdem. Tak. A uši. A je to o to jí. Tak, a takhle budeme dělat do nekonečna. Tak. Že já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Jak už si víte, že já to stále moderuju sám, takže to nějak nestíhám.
Takže prostě mi to mluví, že to občas nestihnu. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u příští parodie. Čau.